Vítám vás u nového videa, jsem tady s Terkou a s Patrikem. Zdar. A jsme vlastně v jednom takovém baráku. A tenhle ten barák má vlastně takovou dost děsivou historii, protože tady by se měly nacházet urny, do kterých by pochopitelně měly být popily lidí zemřelých. Ono těch urn by tady mělo být kolik? 5, 6? 4 na fotkách, no. Ale asi tady nebudou. Asi tady nebudou, no, je to už nějaká doba. Ještě nějaké věci tady jsou, ale uvidíme, ale každopádně prostě má to nějakou takovou historii. Já vám když tak hodím pak fotky těch uren a tak, no. Že to je fakt ten barák. Můžete si zavolat Franka v opraváře, na záchody. Jo, instalatéři, stavíme záchody, všechno. Takže takhle tady je hnedka první místnost. Jsou taky ty typický kamna starý. To je úplně old school pračka. Dokonce ještě nějaký věci v tom. Ej, spadla baterka. Jo, máme fakt ještě nějaký oblečení. Tady umrtní list? Zemřel po krátké těžké nemoci v pondělí dne 11. února 1985 ve věku nedožitých 79 let. Jo. Takže tady by mohla být ta urna, nebo jakoby s ním, že jo? Jako je to možný, no. Uvidíme. Mě baví ta pračka, v tom jsou ještě ty věci. Je to zajímavý. Je. Ty baráčky jsou zajímavý, jako, ne že ne? Mně přijde spíš zajímavý, že zaprvé to už je tady tolik sena prostě. Tak to jsem někdo natahal, že? Ale za druhé, že to tady jakoby je, tady jsou nějaké. Tady je kritika křesla, ale... Že jo? To křeslo je takový jako... Je, to je takový to typický, co se houpe, že jo? Z těch hororů, víš to? Jo, jo. To bylo v Paranormal Activity, tohle. Jo, tohle je taky taková ta typická skříň, stará. Ale nějaký fotky. To takovou krovnou jsme měli doma, ty jo. My taky kdysi, no. My taky. My smrdí pod křesem. Tady asi někdo budu. Tak může by to být zvířecí. Může, no, jo. Je to tady tak na hromádka. Ale. Pičo. Já jsem zapomněla, já jsem říkal, že to nějak nesvítí. Dívej. Co? Já vím. To je taková ta důchodcovská, ne? Tak tady žili starý lidi, jo? Jo. A je to hodně vyrabovaný teda. Ta kuchyň. Kuchyň mě vždycky baví v těch barácích, nevím proč. Ta kuchyň je vždycky taková zajímavá, víš? Hodně nádobí a tak. Starý brýle. Je to takový creepy vždycky vidět ty brýle. Něco v troubě. Pavok. Jo. A pěkný vlok. A nějaký to, nějaký pekla. Kdyby tam byl starý chleba ještě. Zahnilej úplně. Bysme ochutnali, ne? Hej, a chceš chodit do toho druhého patra? Jo, to je jasný. Jako, ty trámy vypadají docela bytelně, ale to ví. Kdo ví, uvidíme, zkusíme. Ne, ty vole, se to nechce. Uvidíme, zkusíme to. Většinou, dobrý. Nic moc, čekal jsem zachovalejší kuchyň. Takže tohleto spodní patro jsme teda tak nějak prolezli, nebo já. Jakou Patrik je tam a
Teďka tam budeš natočit nějaký fotky, tam jsou na zemi, prejterka říká, a pak půjdu zkusit to horní patro. Tak takhle jsou tady ještě nějaký fotky, teda na zemi. Tam takhle jako v rychlosti to ukážu. Ale tady je nějaký dopis, vole. Já vím, tady byla i parte. Tam tady bylo nějaký dopis. No to nepřečtu, ty vole. Ukáž to a přečtu, já umím starou češtinu. Kynin? Aha, takže to je němčina. Německy. Liebe Eliško Lieben Josef. Wit Hüben Eurem Lieben Borjev. No budou asi nějaký známý. Možná měli nějaký známý Němec. Takže to jsou Němci. Nebo veš. Hele, to je creepy. Ty pičo, hej, to byla ta rodina. No. Asi jo. Hej, ale je hustý, že to... Hele, tu by se mohl udělat tu zahradu. No. Jako je to hustý. Hej, ale myslím si, že to je dobrý barák tohle. Jako jo. Jako hele, i když je to rozvázaný. Hej, kdo ví, co tady všechno bude, vole, ještě. No tak tady ty fotky jsou hodně hustý. Byl tam tady nějaký dopis v němčině. Jsme jako blízko německých hranic. A všimli jsme se teďka, že tady svítí tohleto. Takže možná bychom tady, nebo nevím, jestli bychom tady rozdělili elektřinu, asi jo, jo, nevím. My to ale zkoušet nebudeme, radši pro jistotu. Nevšimli jsme si, že by tady byly nějaký čidla nebo něco, takže uvidíme, jestli někdo přijede nebo tak. Každopádně tady už je to teda komplet prolezlý a teďka půjdeme zkusit druhý patro, nebo respektive já ještě půjdu tam na druhou stranu a možná ještě zkusíme Ghost Hunting, ale jenom s K2, protože Spirit Box se nechal v autě, ale každopádně jedeme ještě pak na další lokace a tam Ghost Hunting zkusíme určitě. Pokud se tam samozřejmě dostaneme a pokud jo, tak to bude hustý. No ale teďka se pojďme věnovat zpátky tomhle tomu baráku. No každopádně, než budeme pokračovat, tak bych vás chtěl poprosit o jednu věc. Blížíme se pomalu k 2000 odběratelů a já bych to chtěl zandat do konce června, takže kdo tady nemáte odběr, tak ho tady prosím dejte, uděláte mi tím velkou radost, bude to velká podpora. Můžete případně i sdílet to video dál, nebo jakýkoliv jiný. Hodně tím pomůžete mojí tvorbě, mému kanálu a mě to udělá velkou radost. Tak ještě jdu sem. Tady je jenom takhle vana teda. Jako to na záchod. No. Takhle to tady prosakuje. Jo. Což není dobrý. Až půjdeme do horního patra, musíme si dávat sakra velký pozor. Protože fakt jako hrozí, že se propadneme. To horní patro je fakt hodně riskantní. No jinak já bych vám ten dům rád ukázal jakoby zvenku, ale domluvili jsme se, že to točit nebudeme. Ten barák jak vypadá, protože bojíme se, aby to někdo nepoznal a aby to sem lidi nechodili ničit, rozkrádat. Tak. Protože je to ještě v relativně docela dobrém stavu. Bylo to lepší, co jsme viděli fotky, ale ještě to jde. Uvidíme teda ty horní patra. Ale jak jsem říkal, tam fakt jako hrozí, že se propadneme. No, tam fakt jako jste viděli ty stropy, jo, takže. No jinak takhle tady ještě u toho hlavního vstupu je tady vlastně tohleto. To nejde ani otevřít. A tady takhle strčí mobil. Jo, tady to je takový fakt jako rozpadlý celý. Takže tady úplně líst jako nebudu. Říkám, teďka jdeme teda do toho horního patra, ještě si teda uděláme tady nějaký fotky a pak se vrhneme na ten horejšek. Ok, tak nám teda začalo hodně pršet. Každopádně jdeme teda už do horního patra. Tady musíme postupovat fakt jako opatrně. Ty vole, tady je mrtvá kočka. To jsem neměl vidět, ty vole. Jako taky kost. Je v horším stavu, než ten mýval, nebo co to bylo v tom hotelu. To byla liška, no. Hej, tam je nějaká hnusná panenka, no do prdele. Ale podívejte se na to, jo. Tady je ta kočka. Ale tady fakt držet trošku to, jo, odstup. Jo, já vím. Myslím, že ten tady si to dělá takový podívejte se na ten strop, jo.
já nevím, jestli mám úplně líst sem, jako. Já vám to asi ukážu jenom takhle, jo, protože... Právě, no. Tamhle... Jasný. No ale tak to je ten hořejšek, jsem vám ukázal jenom takhle, jo, protože tady fakt úplně jako líst nechci, musíte mě pochopit, takhle ten strop. Tam jsou stejně spíš jako jenom poházený ty věci. Ještě teda trošku natočím tuhle tu místnost. Ještě vám ale teďka natočím tu kočku tady, takže pokud by někomu vadil pohled na mrtvou kočku, je to spíš taková už kostra, dá se říct, mumie. Ale komu by to vadilo, tak se teďka nedívejte chvilku. Jo, tak takhle. Tady je, no. Musí to na ní spadnout na chudělku. Zřejmě jo, no. To vždycky tak nerad vidím, mrtvý zvířata prostě. Zvlášť ještě kočky, vidí, když to mám doma. Právě, no. O to víc mě to jakoby... To, no. No. Už to má za sebou, aspoň holka. Já ještě jdu ukázat teda tady tohleto. Tam půjdeš, nebo? Tady to vypadá stabilnějc. Ale tam tomu úplně tak jako nevěřím, no. Ty vole, láká mě to jít ještě na tu půdu, ale to už je úplně riskantní, jako. No, tam je to rozpadující, tam nechod. Hmm. No, tady jsem takový jako nějaký harampádí, no. No, a tam asi nahoru teda nepůjdu, protože vidíte ty stropy, jo. To je fakt jako na hovno. Že na nás čumí ta panenka? Nevím, je to fakt jako, hej, kdyby teďka pohla tu hlavu. Podívejte, jo. Hele, aspoň takhle vám ukážu tu panenku. No, Patrik už je taky tady nahoře a taky přemýšlí, jestli se tady pohybovat. Nevím, já bych mu to pocit. Ale tam je to v pohodě, zrovna ta místnost, to je ten prostředek. Jasný, ale přejít to tady, no. Čum ta zeď tady, jako to, nebo to. Tady, ty si jenom plácnu tou rukou a už to tady zadunilo. Právě, no. Tady, čum pod námek to. Rozhodl jsem se trošku zariskovat. Šel jsem takhle doprostřed, ale nechce se mi tam úplně líst, je to fakt nepříjemný. Tak vám to natočím ještě trošku líp takhle ty místnosti. Podívejte se na ní prostě. Jako teďka, kdyby pohla tou hlavou, tvole, tak se zesedu. A takhle tady stejně asi jako už nic nebude. Jo, je zbytečně moc riskantní tam líst kvůli tomuhle, co tomu, když to můžu natočit odsud. Ale jestli to oni udrží, tak je to povinné. Jestli to udrží mě, tak to udrží každýho. No. Tady líst rozhodně nebudu, jo, protože tam je to úplně rozežraný. To jsme viděli ze spoda. A tamhle vzadu je možná ta urna, jenom jestli to je váza nebo urna, ale spíše to váza. Tam vzadu. Našel jsem prsa, Ondro. Počkej, vole. Tak jsou to prsa. Ale tak Patrik vlezl přímo tam, protože on je přece jenom o polovinu lehčí než já. Hej, tak to natáčujte někdo. Takže on tam vlezl a opravdu jsou tam ty urny teda, no. On řekl, že jednu vezme do ruky a takže jí má jí, já to jdu natočit rychle. Tak jo lidi, ten dům se jmenuje Dům s urnami a celou dobu hledáme, kde jsou urny a konečně jsme je našli. Tak se dívejte. Jsou tady teda na půdě, kde je hodně špatný stav a propadá se to tady na každý rohu. Jo. Bacha, vole, fakt každý dunění, já to cítím pod sebou, jak to je duma. Oh. Jo, tady v tom asi pravděpodobně leží člověk, ale my to rozdělávat samozřejmě nebudeme. A já to samozřejmě položím zpátky, vracet to nikam nebudeme, ale prostě abyste viděli, že opravdu tady jsme to nepojmenovali nějak fejkově, že tady opravdu ty urny jsou. No, to jste si sem přinesli. No a samozřejmě my tu urnu vrátíme zpátky. Přesně. Rozdělávat ji nebudeme, necháme ty lidi v klidu tak, jak tady jsou a... Přesně tak. Nebudeme to nějak učit. A vidím tam úmrtí rok 98, to jsem se narodil. Jo. Ale to hustý, že tady fakt jsou. Je. A ten dopis dole, ten je z roku 96, jo. Hej, to je creepy. Chceš si to jenom zkusit v ruce, je to hrozně těžké. Ne, já to... Je to fakt těžké, ale opodivu. Je to člověk. Přesně, no. Ok, takže jste mohli sami vidět, že tady fakt ty urny jsou.
To, co jsem viděl tam vzadu, tak to je opravdu nějaká váza. Protože ta urna, to jsou takový ty novější urny. Já jsem myslel, že to bylo fakt takový ty starší. No, takhle, on jich tady bylo víc. No, ale samozřejmě už tady prostě byli asi nějací, kteří to tady prostě jako zničili a tak. No. A nečekali jsme, že tady ještě nějaká ta urna bude, naštěstí jo. Zatím teda Patrik viděl jenom jednu, našel. Uvidíme, jestli půjde přímo do té místnosti, já tam teda jako fakt jíst nebudu. I když by to nakonec asi byl dobrý, ale říkám. Patrik je přece jenom o nějakých asi 40 kg lehčí než já. Takže. Každopádně na Instagramu budou fotky, takže tam přijďte, dejte follow a běžte se podívat. OK, takže my jsme si to tady tak teda natočili, udělali jsme fotky a teďka jdeme teda udělat ten ghost hunting. Jenom teda s K2, ale uvidíme, jo. Rozhodli jsme se, že to uděláme tady v té místnosti, tady vlastně, kde jsou ty fotografie na tom stole, protože tady tak nějak nám všem je trošku divně, jo. Tak nějak jsme se prostě na tom shodli, že ta místnost je taková prostě fakt jako nejvíc divná. No, ještě jenom taková menší vsuvka. My jdeme teda teďka udělat ten ghost hunting, samozřejmě my jedeme skuteční videa, tak jak to je, autenticky, takže tady nečekejte nějaký hejbavý dveře, nějaký poltergeisty a tady ty blbosti, které u nás ani nejsou. Bez tomu nevěřte tady těm blbostem. No, takže samozřejmě ono to existuje, ale ne u nás. Jdeme teda na ten ghost hunting, takže nečekejte nějaký hejbavý dveře a Bůh ví co. Je tady s náma někdo? Taky mi nechci. Jo, Brick. Jo, ale tak radši se zeptám. Mohla bych se zeptat. Mluvíte česky? Jo, mluvím očividně. Můžeme se zeptat, v těch urnách nahoře, které zde jsou nad náma, je tam někdo pohřben z vaší rodiny? Na červenou to chci dát. Zkuste to. Vypadá to, že jste opravdu silný. Já se chci zeptat, vždycky se takhle ptám, vladívám naše přítomnost. Pokud ano, zkuste to dát na tu červenou, když ne, stačí na tu oranžovou. Nebo na tu žlutou. Když ne, tak ať neblikaj, ne. A nebo no. Ať je to jednoznačný. No. Takhle ještě jednou. Takhle, jestli vám vadíme, tak přestaňte blikat. Jo. Úplně v tu samotnou. Takže máme teda odejít odtuď, pokud ano, tak nám to prosím zablikejte a my odejdeme odtuď. Ještě jedno, pokud vám teda vadí naše přítomnost, tak zablikejte a jo, vadí jim to. Ale vidíš, komunikuje to přes den. Já tady cítím úplně nepříjemnou atmosféru. Máte jako tendenci nám jako ublížit nebo ne? Pokud ano, tak zablikejte. Pokud ne, tak neblikejte. Já si myslím, že bylo hodní. Asi budou, no. Oni spíš chcou mít klid, no. No ale zablikali, že jsou hodně. Já si myslím, že chcou mít prostě klid akorát. Asi jo. A ještě se chci zeptat na poslední věc. Chodí vám sem hodně lidí na tohle místo? Jo, chodí. Asi chodí, jo. Sem dost lidí, takže. A chodí sem hodně zloději, že? Chodí sem zloději a vandalové, že? No, jako každopádně nás se nemusíte bát, my jsme tu nic nerozbili, dáváme si pozor. Jsme jenom slyšeli jsme, že tady jsou ty urny, tak jsme se přišli podívat. Hele, to by podle mě přes ten spirit box strašně komunikovalo, si myslím. Ale teď je nebudem rušit, ne? Jo. Když řekli, že nás tady nevzou. To bliká na červenou. Jo, já vím. Tak jo, tak my děkujeme teda za komunikaci, ale jako aktivní hodně, že? Já ale cítím tady něco, fakt jako cítím tady u sebe, úplně a i tam musí... Já jsem fakt viděl úplně tady tohleto, to mě trošku vyschýzl. No ale podívej, celou dobu nemám husí kůži, celou dobu a teďka, vole, mě to úplně naskočilo. Tohle bude pro dnešní video všechno. Pokud se ti moje tvorba líbí, tak tady zanech like, můžeš to video i sdílet a budu rád i za případný odběr. V popisku videa jsou veškeré informace, tak tam nabíhej. Jo, a můžeš napsat i nějaký komentář, co si o tomhle místě myslíš. A nebo co tě prostě napadne. Děkuju všem za podporu a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau.